Takže já vás zdravím, tady to video, je to po další době a tady to video mělo původně být na Halloween nebo na dušičky, ale na Halloweenu jsem přijížděl z Pardubického kraje, takže jsem pak už na to nenašel čas a na dušičky jsem onemocněl na chřipku asi, měl jsem pozitivní test, chrchlal jsem, hlas jsem měl na nic, takže jsem zůstal doma, ale Dnes se k vám již navracím a je to další díl SPčka, akorát, že to nebude z minulé knížky, protože se mi prostě nevyhovovalo to, ty příběhy, prostě se mi nelíbily, jak byly udělaný. I když jsem to četl už dřív, bylo to prostě takový prvnitivý děti. A jak už dnes slyšel podle papíru, už tady mám připravenou další knížku. Čtu z knížky Jáma a kivadlo a jiné fantastické povídky. Je to od Edgara Elena Poua. A dneska se přečteme od strany 190 na konec této povídky, povídku Černý kocour. Tady knižka se mi líbí, s tím jsem přečetl první dvě povídky. Teďka se přečtem Černýho kocoura. Nemělo by to na sebe navazovat. A možná pak někdy třeba až budu číst první a to je nějaké to víno, tak nevím, jak se jmenuje, tak by se přečetl i předmluvu, ale my se vrhneme, to je to. Černý kocour. Neočekávám ani nežádám od vás, abyste této z nejhruzostrašnějších, ale také nejjednodušších povídek, jež hodlám psát, uvěřili. Bylo by opravdu šílenství to žádat, protože i mé smysly se brání vydat svědectví. A přece jsem šílený, ani se mi nic nezdálo, tím jsem si jist. Zítra však musím zemřít a proč si dnes zbavit svou duši těžkého břemene. Nejprve hodlám jasně a stručně, bez všech dalších úvah, seznámit svět s řadou událostí ve své domácnosti. Jak se tyto události dále rozvíjely, začíná mi působit zděšení, muka a nakonec mě zničili. Nechci se však snažit pro ně nalézt nějaké vysvětlení. Nepůsobilo mi nic jiného než hrůzu. Jiným lidem se snad budou zdát méně hrůzné a spíše podivné. Snad se později nějakému schopnějšímu mozku podaří vysvětlit, jakou běženou všední věc to, co mi nyní jeví jako přelud. Snad rozvážně a logičtěji myslící duch, nepodléhající tak rychle vnitlivosti jako já, neuvidí ve všecech a o nichž mohu vypravovat jenom s hrůzou a děsem, nic jiného, než celá obyčejnou řadu příčin a následků. Od dětství jsem byl znám svou poddajnou a přívětivou povahou. Má jemnost byla dokonce oddávna příčinou posměchu ze strany mých druhů. Měl jsem zvláštní zálibu pro zvířata a proto mě rodiče ve své shovívavosti dovolili chovat větší počet mazlíčků. S nimi jsem strávil mnoho chvil a nejvíce štěstí mi přinášelo, když jsem je krmil a laskal. Čím více jsem dorůstal, tím více se vyvíjela tato vlastnost mé povahy. A když jsem dospěl v muže, stal se tento rys hlavním pramenem mé zábavy. Lidem, kteří se někdy oblíbili věrného a chytrého psa, nemusí vysvětlovat, jaký zvláštní druh uspokojení s takovéto náklonosti plyne. Nezištná a obětavá oddanost zvířete musí dojímat zejména toho, kdo měl často a příležitost zkusit blídnost, přátelství a nestálou věrnost ze strany člověka. Ožil jsem se dost záhy a byl jsem velice potěšen, když jsem podobný pocit shledal též u své ženy. Jak bez pozoroval mou zálibu v domácích zvířatech, využila každé příležitosti,
aby mi opatřila právě ty nejpříjemnější druhy. Takže jsme měli ptáky, zlatou rybku, krásného psa, králíky, malou opici a kocoura. Otáčím stránku. Tento kocour byl nápadně velké a krásné zvíře, úplně černý a úžasně chytrý. Vzhledem k jeho inteligenci má žena, která věřila na pověry, mi často připomínala starou lidovou moudrost, podle které jsou všechny černé kočky přestrojené čarodějnice. Ne, že by to má žena myslela doopravdy. Neuvádí tuto věc z jiného důvodu, než jsem si na ní právě nyní náhodou vzpomněl. Pluto, tak se kocour jmenoval, byl mým miláčkem i společníkem. Sám jsem ho krmil a on sledoval v domě každý můj krok. Jen stěží mu bylo možné zabránit, aby se se mnou nevyběhl na ulici. Naše přátelství takto trvalo léta. Mezitím však nastal v mé letoře či mém charakteru, a to přiznávám s uzarděním, výrazný zvrat k horšímu. Má rozmrzelost rostla den ke dni. Stával jsem se pobudivějším a bezohlednějším k pocitům jiných. I ke své ženě jsem počal chovat hrubě. Ba i tělesného násilí jsem se na ní posléze dopustil. Rozumím se, že změnu nálady pocítilo také hejno mých miláčků. Nejenže jsem je zanedbával, ale začal jsem je týrat. Leč k Plutovi jsem zachoval aspoň tolik ohledu, že jsem mu neubližoval. Jakkoliv jsem se nerozpakoval, tak činit králíkům, opicím, ba i psům, když mě náhoda nebo jejich vlastní oddanost přivedla do cesty. Má choroba nade mnou vítězila. Víc a víc, neboť jakou nemoc lze srovnat s alkoholismem. Posledně začal moji špatnou náladu pocítit i Pluto, jenž stárl, následkem čeho se stával poněkud rozmarným. Jednoho večera, když jsem se vrátil notně opilý domů ze své oblíbené krčmy ve městě, domníval jsem se, že se mi kocour vyhýbá. Chytil jsem ho, přičemž mi bez pochyby z obavy před mou prudkostí způsobil svými zuby na ruce malou ránu. V okamžiku jsem mě zmocnil skutku démonická zuřivost. Taková, že jsem sám sebe nepoznával. Jakoby ze mě má vlastní povaha vystoupila a teď mi každou žilku škubala víc než ďábelská kořálkou roznucená zuřivost. Vyňal jsem z kapsy péro řízek, rozevřel jsem jej a popal jsem ubohé zvíře za chrtán. A chladnokrvně jsem mu vypíchl jedno oko. Zatímco tuto prokletou hanebnost popisuji, pociťuji jen stud a odpor. Když jsem se následujícího jitra probral z výparu nočního hýření k rozumu, pocítil jsem nad svým zločinem napůl hrůzu, napůl výčitky. Byl to však jen matený a prchavý dojem, který se hlubiny mé duše ani nedotkl. Oddal jsem se znovu nestřídmosti a víno spláchlo brzo veškerou vzpomínku na tento skutek. Zatím se kocour pomalu zatavoval. Důlek po ztraceném oku ovšem skytal děsivý pohled. Avšak nezdálo se, že by zvíře pocitovala bolest. Procházelo se podobně jako dříve, vždy však zděšeně prchl, když jsem se k němu přiblížil. Ze své nejkdejší záliby mi zbylo ještě tolik, že mne tento zřejmý odpor tvora, kdysi byl tak věrně oddán, bolestně dojímal. Netrvalo to však dlouho a tento pocit ustoupil, pocitu rozhorčení. K
tomu, aby byl můj pád dovršen a s pečením jsem záhy oddal démonu zvrácenosti. S tímto termínem filozofé nepočítali. Přesto však jsem přesvědčen tak jistě, jakože je má duše nesmrtelná, že tento stav je jednou z vrozených pohnutek, jež pohání lidské srdce. Že náleží k nejprvotnějším popudům, které určují charakter člověka. Kdo se stokrát nepřistihl při nízkém nebo pošetilém skutku, jehož se nedopustil jen z toho důvodu, že se to nemá? Nemáme snad i přes svá nejlepší předsevzetí neustálou potřebu porušovat zákon? Jenom proto, že nás ono zakázané ovoce dráždí? Jak jsem pravil, zmocnil jsem mě tento druh odporu, aby mou záhubu dokonal. Tato nevyzpytatelná a sebetrýznivá touha duše, odpovící se vlastně lepší podstatě nutkající páchat bezpráví jen pro bezpráví. Nepobízela, abych nevinnému zvířeť ubližoval dál a svou podlost posléze dokonal. Jeho jítra jsem vzal osidlo. Chladně jsem navál kocourovi na krk a pověsil ho na větev stromu. Objasil jsem to zvíře v proudu slz a nejtrpčím výčitkami svědomí. Objasil jsem je, ačkoliv jsem věděl, že mě milovalo. A hluboce jsem cítil, že mě nezavdalo žádnou příčinu k trýznění. Objasil jsem je, poněvadž jsem věděl, že tím se dopouštím hříchu, ba snad smrtelného hříchu, jenž můžu ohrozit mou nesmrtelnou duši, tak, že by jeli to vůbec možné, navěky zbavil nekonečné milosti nejvýše milosrdeného a nejvýš spravedlivého Boha. Následující noci po dní, když se tento hnusný skutek provedl, mě ze spánku náhle vyděsil křik, že hoří. Zlá clony u mé postele byly v plamenech, celý dům byl v plamenech. Jen stěží jsem unikl, má žena, sluha a já z ohnivé zkázy. Vše bylo zničeno. Všecko mé jmění bylo to tam a já od té chvíle propadal zoufalství. Nejsem takový slaboch, abych snad dokazoval nějakou příčinu, nebo souvislost mezi touto katastrofou a onou hanebností, již jsem se dopustil. Avšak popisuji to jakýsi řetěz faktů a nerad bych přitom vynechal byť jediný článek. Dnem po té nešťastné noci jsem šel ke spáleništi. Všechny zdi byly zbořeny, kromě jediné. Ta, která zůstala, byla nepříliš silná. Přepážka, jež asi uprostřed rozdělovala dům a o nich bylo opřeno záhlaví mé postele. Omítka na tomto místě zůstala nápadně ušetřena k působení ohně, což bylo dáno nedávným nátěrem. Před ní se shromáždil hnusný, hustý dav a mnoho přítomných soustředovalo svou pozornost na jedno místo, jež si velmi horlivě prohlíželi. Slova jako nepochopitelné či podivné a jiná podobná zvolání vzbudila moji zvědavost. Přistoupil jsem blíže a zahlédl na bílé, natřené povrchu zdi, jakoby v bas-reliéfu vyrytou gigantickou kočku. Obrysy byly vedeny z pečly v skutku neobyčejnou a zvíře mělo kolem krku provaz. Otáčím stránku. Při prvním pohledu na tento přelud za něco jiného jsem to přece nemohl pokládat. Jsem byl udivem i zděšením bez sebe. Posléze mi však přispěchal na pomoc rozum. Vzpomněl jsem si, že zahrada, v níž jsem kočku oběsil, přiléhala přímo k domu, jako má tedy vzniklo
poplach, zahrada se okamžitě naplnila lidmi a někdo zvíře podle všeho odřízl z větve a hodil je otevřeným oknem do mého pokoje. Chtějí mě nepochybně probudit. Když se ostatní zdi zhřítili, musela nějaká náhoda vytlačit oběť mé ukrutnosti hlouběji do čerstvé omítky. Vápno z žáru plamenu a čpavek ze zdechliny pak dokončili obraz, jaký jsem právě viděl. Jakmile jsem si tu rozčilující událost rychle srovnal ve své hlavě, nikoli však ve svém svědomí. Moje fantazie byla pobouřena. Po celé měsíce jsem se nedovedl zbavit toho kočičího strašidla a v mezidobí se do mé mysli vrátil neurčitý pocit, jenž připomínal výčitky svědomí. Avšak nebyly to výčitky. Začal jsem dokonce litovat ztráty zvířete a počal jsem se v bídných zákoutích a jsem nyní nejčastěji chodil. Ohlížet se po novém miláčkovi, téhož druhu a prvnímu, alespoň trochu podobnému, který by mi ztrátu nahradil. Jednou noci sedě téměř beze smyslu v jakési lotrovské sklíši upoutal náhle moji pozornost jakýsi černý předmět, choulící se na obrovském sudurumu nebo kořálky, z kterých se většinou skládalo zařízení místnosti. Hleděl jsem upřeně několik minut na vršek sudu a nejvíce mě překvapilo, že jsem předmět, který na něm spočíval, dříve nespozoroval. Přistoupil jsem k němu a dotkl se ho rukou. Byl to černý kocour, nesmírně velký, tak veliký jako Pluto, kterému se až na jediné znamení neuvěřitelně podobal. Pluto neměl na celém těle ani jeden bílý chlup. Tenhle kocour však měl na hrudi velkou rozmazanou bílou skvrnu. Jakmile jsem se ho dotkl, zvíře okamžitě stalo, počalo hlasitě příst, třelo se o mou její ruku a zdálo se být velice potěšeno mou pozorností. Toto bylo zvíře, jaké jsem hledal. Učil jsem i hned výčepnímu nabídku, abych kocora získal. Ten si však na něj nečinil žádný nárok, jelikož o něm nic nevěděl a nikdy předtím mu nespatřil. Hledal jsem ho a když jsme chtěli odejít, projevil se zvíře zájem a mne následovalo. Dovolil jsem mu to a ubíral se dále chvíle, my jsme se shýbal, abych jej pohladil. Došli jsme domů a kocour i hned zdomácněl a stal se též velkým mazlíčkem mé ženy. Já jsem však brzy pocítil, že mi zvíře začíná protivit. Nastal tedy pravý opak toho, co jsme očekávali. Nevím jak a proč se to stalo, avšak jeho zřejmá přichylnost mi byla nepříjemná a protivila se mi. Ponenáhlu se ty pocity nelibosti a odporu změnily v trpkou nenávist. Kocourovi jsem se vyhýbal. Jakýsi pocit studu a vzpomínka na mé dřívější ukrutnosti mě zdržovaly od toho, abych ho tělesně potrestal. Tak uplynulo několik neděl, aniž bych ho byl uhodil nebo týral jiným způsobem. Velice znenáhla, jsem na něj začala hledět s nevýslovným odporem a mlčky jsem prchal z jeho přítomnosti jako před jedovatým morovým dechem. Nejvíc jsem roznicoval můj odpor ke zvířeti skutečnost, že jsem hned tého jitra, když jsem je přivedl domů, zpozoroval, že mu tak jako putuje chybí jedno oko. Pro mou ženu však byla tato okolnost o důvod více, aby kocoura milovala. Jak jsem již podotkl, choval velkou příchylnost ke zvířatům, což byla kdysi též vynikající vlastnost mé povahy,
a zřídlo mnoha mých nejprostějších a nejčistších radostí. Čím silněji se mi však kocour ošklivil, tím větší ve mně nalézal zalíbení. Sledoval každý můj krok s dotěrnou vytrvalostí, kterou si čtenář jen stěží dovede představit. Kamkoliv jsem se posadil, chtěl vlézt pod židli nebo mě naklín a zahrnovat mě svým protivným lichocením. Když jsem chtěl odejít, připadl se mi pod nohy. Div se mi neupadl, anebo zatěl své dlouhé ostré drápy do mých šatů a vyšpěl mi až na prsa. Jakkoliv jsem měl při těchto okamžicích chuť jedinou ranou zvěře zabít, přece mne vždycky co si zadrželo. Částečně to byla spojenka na můj dřívější zločin. A hlavně však, a to přiznávám raději hned, skutečná bázeň, kterou jsem před ním pocitoval. Moje bázeň nepočívala v tom, že bych se obával, aby mi zvíře nespůsobilo nějaké větší tělesné poranění. A přece si nevím rady, jak jinak tento svůj pocit vysvětlit. Vskutku se stydím přiznat, ano, i v této zločincově celé se stydím přiznat, že hrůza a zděšení, které mi zvíře nahánilo, bylo stupňováno pouhou chemirou. Žena mě upozorňovala na tvar bílé skvrny v chlupech, o níž jsem podotkl, že to byl jediný patrný rozdíl mezi těmto podivný zvířetem a plutem, kterého jsem usmrtil. Čtenář se snad ještě pamatuje, že toto znamení, přestože pokrývalo celou hruď, mělo původně velice neurčité obrysy. Leč zcela pozvolna téměř nepozorovaně, což se můj rozum snažil zavrhnout jako zdánlivé, vstoupilo nyní to znamení s hrozivou zřetelností svých obrysů. Představovalo nyní věc, kterou se děsím vyslovit, a to bylo příčinou mého odporu i mých obav. Důvodem, proč bych se byl rád té kočičí příšery zbavil, jen kdybych se troufal. To znamení mělo podobu, jak říkám, hnusné a příšerné věci. Šibenice. Oh, smutný a strašivý nástroj hanby i zločinu, duševní muk a smrti. Jaký jsem to byl nyní bídák, bídák nad všechny meze lidské bídy. Pouhé nerozumné zvíře, jehož druha jsem zpupně zabil. Tato nerozumné zvíře mi připravovalo mě, člověku stvořenému podle obrazu věčného Boha, tolikerou nesnesitelnou trýzeň. Běda, neměl jsem už nikdy poznat požehnaného klidu. Ani ve dne, ani v noci. Zvíře mě po celý den ani na okamžik nepouštělo. A v noci jsem každou hodinu prudce pocital s nevyslovenou úzkostí ze strašlivých snů, abych cítil na tváři dech příšerné potvory, abych cítil na své hrudi její tíhu, jako by stělesňovala noční můru, již jsem neměl síly se třást. Pod tíží těchto muk ve mně uhasla i poslední nepatrný zbytek dobra. Zlé myšlenky se staly jediným průvodci mé duše. Posedly mě nejtemnější a nejhorší představy. Má dosavadní nevrlost přerůstala v nenávist ke všemu na světě a k celému lidstvu. Ach, po nejvíce se nebohou obětí mých náhle propukujících a zhousta se vyracejících výbuchů slepé zuřivosti stávala. Oh, jaká hanba, má mrčky trpící žena. Jednoho dne šla se mnou tato žaluplná trpitelka kvůli nějaké domácí potřebě do sklepa starého domu.
kterou jsme v nouzi obývali. Kocour se po strmých schodech hnal za mnou a málem mě srazil dolů. Toto mě rozčílilo takovou měrou, že jsem uchopil sekeru. Zapomněl jsem zcela na bázeň, která mě až dosud krotila, a rozehnal se po zvířeti. Byl bych jej jistě zabil, kdyby rána dopadla, avšak žena zastavila mou ruku. Tento zásah vyprovokoval mou zuřivost k opravdu ďábelskému šílení. Vytrhl jsem se z jejich rukou a zatěl sekeru hluboko do její hlavy. Bez hlesku klesla okamžitě mrtvá k zemi. Hned po dokonání této hnusné vraždy jsem začal s veškerou rozvahou přemýšlet, kam ukryt mrtvolu. Věděl jsem, že bych jim nemohl ani ve dne, ani v noci odstranit z domu, aniž bych se vydal v šanc podezřívalosti sousedů. Na mysl mi přecházely rozličné plány. Zprvu jsem chtěl mrtvolu rozsekat na malé kousky a pak je jeden po druhém spálit. Pak jsem se zase rozhodl, že vykopu ve sklepě hrob. V zápětí jsem připadal na to, že nejlépe bude, když ji hodím do studny, jež stála ve dvoře. A nebo ji zavřu jako nějaké zboží do bedny a tu dám odnes nosičem. Něčemu jsem přišel. Na myšlenku, jež se mi zdála být mnohem lepší než všechny mé dřívější plány. Rozhodl jsem se, že mrtvolu ve sklepě zazdím. Jak to podle historických zpráv činívali se svými obětmi střevěcí mniši. K provedení této myšlenky se sklep dokonale hodil. Zdivo bylo slabé a teprve nedávno ohozené hrubou maltou, jež ve vlhkém vzduchu dosud nezaschlo. Kromě toho byla na jedné zdi výstupek, za kterým se nacházel komín nebo nějaký krb, jež vyzdili a srovnali s ostatními stěnami. Nepochyboval jsem, že se mi podaří na tomto místě snadno vylámat cihly, mrtvolu uložit a celé zazdít tak, jako bylo dříve, takže by tu nikdo nic podezřelého nepozoroval. A tento předpoklad mě nesklamal. Hasákem jsem cihly snadno vylámal, opřel mrtvolu opatrně o vnitřní zeď, podržel ji v této poloze a vyplnil opět bez námahy celé zdivo, jako bylo původně. Co nejopatrněji jsem si opatřil maltu, písek a štětiny. Připravil jsem z toho omítku, jež byla od té dřívější k nerozznání, a nahodil jí velmi pečlivě nové zdivo. Když jsem byl s touto prací hotov, měl jsem uspokojující pocit, že teď je všecko v pořádku. Na zdi nebylo znát ani nejmenší stopy, že by se s ní něco zvláštního stalo. Vyčistil jsem co nejpečlivěji podlahu a pak hleděl na své dílo vítězným pohledem. Jsem si řekl, aspoň tady nebyla ta tvá práce marná. Hned poté jsem začal ohlížet po zvířeti, jež bylo příčinou tolikéré mé bídy. Byl se pevně rozhodnut, že kocoura zahubím. Kdyby mi v tom okamžiku přišel na oči, byl by jeho osud na mě se spečetěn. Leč zdálo se, že se ten prohnaný tvor vyleká prudkým výbuchem mé zlosti střeží přede mnou objevit v mé nynější náladě. Není možné vyčit, nelze se představit, jakým hluboce uškodujícím poctem mě naplňovala nepřítomnost nenáviděného zvířete. Neukázalo se ani v noci, a tak mi bylo od jeho příchodu do domu konečně se dopřáno alespoň jednu noc klidně a bez zdraví prospat. A dospal jsem, ačkoliv v mou duši tížila vražda. Uplnul druhý i třetí den a můj démonický sužovatel se dosud neobjevil. Opět jsem dýchal jako svobodný člověk. Úlek zahnal příšeru navždy z mého domu,
Neměl jsem již spatřit a byl jsem prošťasten. Vědomí mého hrozného činu mě prámalo, vyrušovalo. Několik dotazů bylo rychle zodpovězeno. I s patráním podobně se započalo, ale zůstalo bez výsledku. Myslel jsem tedy, že můj příští klid je zabezpečen. Čtvrtým po vraždě vešlo do mého bytu se neočekávaně několik policejních úředníků a opět bedlivě prohlížel celý dům. Zůstal jsem přitom úplně klidný. Jsem pevně přesvědčen, že ono tajemné místo nelze vypátrat. Nepocítil jsem ani stín rozpaku. Úředníci mi nařídili, abych je při prohlídce provázel. Nepřehlédli ani jedinou skulinu, ani jediný kout. Nakonec po třetí nebo po čtvrté sestoupili do sklepa, ani brva se na mé tváři nehnula. A mé srdce bylo tak klidně, jako nikomu. Kdo spí ve své místnosti? Ne, nevědnosti. Doprovázal jsem pány a chodil jsem s nimi od jedného konce sklepení k druhému. Založil jsem si ruce na prso a procházel se s lehkou myslí. Policisté byli úplně spokojeni a již se chystali k odchodu. Radostí mého srdce byla příliš velká, než abych ji dokázal úplně zakrýt. Téměř jsem prahl potom dát průchod nějaké narážce, jež však měla zároveň policisty utvrdit přesvědčení o mé nevině. Pánové, pravil jsem, když společnost se stoupala po schodech, těší mě, že vaše podezření je rozptýleno. Přeji vám vše vlídné, s Bohem a pro budoucnost snad jen trochu více zdvořilosti. Mimochodem, pánové, to je velice pevně sestavěný dům. Šílené touře říct něco upřímného, už jsem se to věděl, co vůbec mluvím. Řekl bych výborně stavěný dům, když chcete odejít, pánové. Tyto zdi jsou důkladně stavěny. A přitom jsem udeřil spou hezpupněné chlubivosti holí, kterou jsem náhodou držel nutně do zdiva. Právě toho za ním stála mrtvola mé milované ženy. O Bože, proč si ke mně nebyl milostivý, neosvobodil mě z drápu starého škůdce. Zvuk hole ještě nedozněl, když se z vnitřku hrobky ozahlas. Byl to pláč, zpočátku dušení a přerývaný, jako vzvlikot dítěte, ale rychle přicházející v hlasitý a nepřetržený křik. Naprosto nepřirozený a nepodobající se k ničemu jinému než lidskému. Vidí i stén, v němž se mi myslel ďábelský jásod s hrůzným a šerým zděšením. Něco podobného může procházet jenom z pekla, kde ve smrtelných mukách vyrážejí hrdla zatrancencům své nářky, k nímž se přidávají triumfující posměch ďáblu. Bylo by zbytečné líčit, co se přitom dělo v mém vnitru. Odpotázal jsem se takřka v bezvědomí k protější zdi. Policisté se strhli s děšením a hrůzou na schodech. V příštím okamžiku však již tu Cecilích rukou rozebíral zeď. Ta se zřídka a před očima všech stadla vzpřímená již silně zatléla a sedlou krví potřísněna mrtvola. Na její hlavě sedělo slabou do široka rozevřenou a s jediným žhroucím oknem ohyzdné zvíře, jehož démonické počínání mě strhlo k vraždě a jehož zrádný hlas mě nyní odevzdával katu. Zazděl se příšer do hrobu. Tohle byl Černý kocour z knížky Jáma a kivadlo. Mám pár tady se knížky toho číst víc, je to celkem zajímavý, občas brutální. A doporučuji Strejda, je to od Edgara Allana Poe'a.
odkaz na starý jeho kanál máte v popisku. Je to zpěvák, hudebník, hraje na kytaru, tak aby dal dvou písničku Angel. No a já se s vámi loučím a ahoj.